malé ptáče. Nemohl ruďák zapadnout. Jak se máš? No, stojí to za prd. Pane ruďáku, zdá se, že máte dlouhodobý problém. Jste klost. Že jsem trochu prchlivý. Ano, ale co na tom, že nejsme stejní? Nekoukej na něj, ještě dostaneš vseklinu. Já si nezačal. Buďte zdraví, já jsem prase. Co je to prase? Ukaž jim, co umíme. Jak je? Nejsou to náhodou vejce? Tak pozor, jsou křehký a naše, jasný? Chováte se, nestvořujeme k našim hostům. A vy ignorujete očividné. Trochu se to zvrtlo. Už letos. To nikdo nevidí, co se tady děje. Celý svět je v nebezpečí a jen my je můžeme zastavit. Pal! Angry Birds ve filmu. Jestli někdo ví, co mají ty prasata za lubem, tak je to orel Bazoun. To je Bazounovo jezero mudrců. Vylezte ven. Neplivej mu to do zobáku. A ty to neplivej zpátky. A nepolikej to. Ty kráso, to je on. No fuj. Nechutnej zvrat událostí. Doslova. Již brzy v kinech ve 3D.